15.43 Anton Bruckner ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 10 hodin 9 minut přijel ke druhému nástupišti na třetí kole. Vlak dále pokračuje ve směru Tábor, Soběslav, Veselí nad Lužicí, České Budějovice, Velší Městys, Kaplice, Rybník, Sumerau, Freistadt, Predán a Linz. Pravidelný odjezd 10 hodin 10 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. K příchodům a odchodům z nástupiště použijte výhradně podchod.